Takže ahoj lidi, tady je SG Wagon a vítám vás u dalšího First Cuttingu a dneska si ochutnáme neenergetický nápoj, spíše jontový. Opět se jedná o vervu, tentokrát s vitaminem B6 a hořčíkem. Takže jdeme na to. Ano, takže jak víte, už jsme opět na Bob kamerách a máme zde teda bílou vervu s magnéziem neboli hořčíkem a vitaminem B6 a zajímavá je také ta příchuť, má to příchuť melounu a zeleného jablka, takže uvidíme, jak to bude chutnat. V popiskách tady vlastně, když se už podíváme na tu plechovku, v popiskách jsou tady asi 4 nebo 5 Eček, což je docela dost proti klasickému energiťáku. Samozřejmě tam není teda kofein ani taurin, takže uvidíme, kolik to dobije energie. A jinak vidíte, že plechovka je opět zcela matná. Taky opět stála 20 korun 250 ml, jako vlastně ty vervy, co jsme tady měli minule. No a když se podíváme teda na tu plechovku, tak vidíte, že vypadá trošku jinak oproti těm klasickým vervám, co jsme tady měli. Tady nahoře už nejsou vlastně ty obdélníky, čáry a takový ten myšmaš. Vidíte, že tady je vlastně vyzobrazená taková modrá jakoby vlajka ve tvaru V jako verva, taková kostkovaná. To vypadá docela zajímavý, když se vlastně podíváme na předchozí vervu, co jsme tady měli, tu klasik třeba. Jak vidíte, tady byly takové ty čáry a tak, tady na té vervě je teda vyzobrazené V. Možná s porovnáním s tím Classic Verva Energy Drinkem to bude vidět lépe. Ta plechovka je taková trošku jiná, samozřejmě logo je stejné, myslím, že dokonce je stejná barva. Tady samozřejmě teda vidíte příchuť melounu a zeleného jablka, samozřejmě teda hořčík a vitamin B6. A jinak plechovka se mi líbí, do sbírky dobrá, jenom uvidíme, jestli to bude za tu cenu 20 korun stát. Takže si to jdeme otevřít. Ten teda krásně opět stříknul, docela to je zakouřilo z té plechovky, takže tam asi bude hodně COčka. A vůně zatím nic necítím, tak uvidíme, nalejeme si to do skleničku, vidíme, jaká bude barva, jestli bude bílá jako ta plechovka, nebo trošku jiná. Ona je dokonce zelená, tak to jsem vůbec nečekal, zelenou barvu. Hodně to pění a bublá, můžeme to vidět vlastně tady na této kamerce. Není to ani tak průhledné, jsem to čekal průhlednější. A má to spíše barvu jako klasického hořčíku, vlastně té tablety, když se rozpustíte ve vodě. Tady to možná bude vidět lépe. Jak to opravdu není takové matné, to je a hodně to bublá. Takže vůně. No a ve vůni teda cítím hodně to jablko. A potom na konci, vlastně když si k tomu čuchnu, tak tam cítím dokonce i hodně ten meloun, ale to je spíš takový ten meloun, takový ten umělej vlastně, který se dává do těch energiťáků a takhle, nebo do limonád, lízátek, žvejkaček a tak, takže to mi to spíše připomíná. Takže to asi půjdeme teda ochutnat. Wow. Docela silný to je. Jakoby neškrábe to v krku, ale zasáhne vás ta chuť toho melounu a toho jablka. Když se to nějak smíchá dohromady, tak to chutná podobně jako Semtex kaktus a nebo Tiger kaktus, vlastně to je novinka od Tigeru, kdo ho ještě neměl, tak rozhodně doporučuju. Ale samozřejmě to nemá na Semtex kaktus, který vlastně je to chutí trošku lepší. A tohleto je právě tomu hodně podobné. Taková specifická chuť, ale nechutná to jako bohužel energiťák, jak tam chybí ten taurin a kofein, tak to nenabídne takovou tu chuť a hlavně to vůbec neškrábe v krku, je to spíše mírně sladké, není to ani úplně přeslazené, mírně sladké to je, což jsem taky vlastně čekal od toho, že to bude trošku sladší, ale není to tak sladké, ale hlavně výborná ta chuť toho zeleného jablka a melounu, to rozhodně můžu doporučit jako na chuť, ale bohužel to asi nenabije tolik energie a za cenu 20 korun si myslím, že to asi bohužel za to stát nebude. Takže si ukážeme tu plechovku ještě na této kamerce krásně z detailů. Takže vidíte, že je taková krásně matná ta plechovka, akorát co mě teda hodně překvapilo, je ta barva vlastně té tekutiny, co tam je v té plechovce, že je zelená, nebo taková zeleno-žlutá a hodně matná. Takže to mě opravdu překvapilo, že to nekoresponduje s tou plechovkou, bohužel, ale to nevadí. Protože většinou si stejnak plechovku nenalejváte většinou do skleničky, ale rovnou to pijete, že jo, z plechovky. Takže to bych asi tolik neřešil, ale jako za cenu 20 korun bych aspoň očekával, že ta barva bude buď bílá nebo modrá, jako ta plechovka, nebo tady třeba taková našedlá, jakoby kokosová třeba, dejme tomu. Takže tak. A nevím, kolik to době energie, protože tam vlastně není ten taurin ani kofein, takže uvidíme, když tak napíšu do popisku opět do popisku videa, jestli mi to dobylo nějakou energii nebo ne.
A to by teda asi bylo tak nějak všechno. Takže se uvidíme u technického okénka a opět zhodnocení energeťáku. A na to, že se s vámi budu za chvilku loučet a zároveň těšit u dalších videí, takže dneska jsme tady měli nachutnání vervu s hořčíkem a vitaminem B6 a byla tam docela zajímavá ta příchuť melounu a zeleného jablka, když se vlastně smíchalo, tak to chutnalo jako kaktus, což je docela zajímavé, ale bohužel to není až tolik sladké, než krábe to tolik v krku a za cenu 20 korun si myslím teda, že to asi bohužel nestojí, ale je to opět značka Verva, takže asi ta cena je kvůli tomu trošku vyšší. Takže to by asi bylo takhle k plechovce a jinak si dáme teda ještě technické okénko. Ještě jsem mírně upravil mikrofon, protože mi to přišlo trošku potichu a trošku se to i přeřvávalo. Těžko říct, co s tím bylo, tak jsem to trošku ještě upravil ty equalizery, aby to znělo trošku lépe. Osvětlení nevím, to musíte opět posoudit vy v komentářích. A ještě vám teda ukážu, co si ukážeme příště. Objevil jsem tady u nás u Vietnamců dokonce český energeťák. Ano, jedná se o energeťák Atom. Je to jakoby tady napsáno, že to je EU distribuce, ale když jsem tady naskanoval čárový kód, tak mi to ukázalo právě, že to je vyrobené tady v České republice, takže je to jakoby evropský energeťák, ale by se říct, třeba ho vyrábí každá země zvlášť. Klasicky 250 ml Atom, matná plechovka stála 18 korun, takže ne tolik jako Verva. A uvidíme teda, jak bude chutnat, má to klasicky 32 mg na 100 ml kofeinu, takže bych očekával klasickou tutti frutti chuť, ale za tu cenu 18 korun a není to vlastně ani značka, takže za tu cenu už to musí prostě chutnat mnohem lépe třeba než tady ty vervy a tak, takže uvidíme, to si ukážeme teda příště. Má to dokonce i černé víčko, což mě teda hodně potěšili. Takže to si necháme na příště a já si myslím teda, že se rozloučíme a uvidíme se teda u dalších videí. Takže zatím ahoj.